se na to vyprnem, prosím tě. Prosím tě, já hlavně nechci vyjít z tvý kameře. Že jsem co? Že jsem pomalej? Stejný co ty. Já bych tam chtěl mít Terezu Pregnerovou. Co konkrétně? Stál jsem na hitparádu, ale... Bude strašný teprve. Aha! A už je to tady! Hele, bál jsem se tam na mé místem. Nechte toho. Tohle já už nejsem nejmladší. Jedem. Poslední jedu. Začíná vzrušovat tohleto. No tak.